Druhá polovina března v roce 2021. Zdravím všechny svoje příznivce, a to jak ty stávající, tak nově příchozí, u této předpovědi starotových a doplňkových karet, která se týká druhé poloviny měsíce března. Ráda bych vám poděkovala za vaše lajky, reakce, interakce, za vaše e-maily, objednávky, doporučení, recenze. Také určitě moc děkuji za odběry tohoto YouTube kanálu. Dodáváte mi tím obrovskou podporu a dáváte mi tak zároveň zpětnou vazbu, že má moje práce skutečně smysl. V případě, že se vám bude i tato videonahrávka líbit, nezapomeňte jí dát like a pokud ještě nejste odběrateli tohoto YouTube kanálu, tak si přidejte také jeho odběr. Když kliknete na zvoneček, budete dostávat pravidelná upozornění na nové videonahrávky. A nyní už se spolu přesuneme k hlavnímu tarotovému výkladu. Takže jsem se ptala na to, jaké energie se tady budou projevovat právě v té druhé polovině měsíce března 2021. Když si všimnete, tak se nám hodně karet stále opakuje a myslím si, že se bude dále opakovat. Je tady vidět pořád takový ten pocit oběti, je tady pořád ten program, který má hodně z nás. Já jsem na tom pracovala několik let, abych se programu oběti zbavila a věřte mi, že to stojí za to. Sama teď můžu svým klientům říct, jaká je to cesta a jakým způsobem se toho dá docílit. Právě naším úkolem teď v této době je postavit se do svojí vnitřní síly naplno. Jde o to, abychom si uvědomili, že není nutné poslouchat příkazy a zákazy někoho, kdo je v podstatě špatná autorita. Někoho, kdo káže vodu a u toho pije víno. Tady je velice důležité uvědomit si tu svoji sílu kvůli tomu, abyste si zpátky vzali tu svoji svobodu. Protože ta svoboda je vám skutečně velmi nehorázným způsobem odebírána. Osmička mečů představuje myšlenkové pochody v té vaší situaci a právě někteří stále padáte do té role oběti. Proto znovu říkám, vystupte z role oběti a dívejte se na svět svým srdcem. Nehodnoťte to, co vidíte ve velkých médiích svýma očima. Když si všimnete, na té kartě ta žena má zavázané oči. Ta osmička mečů představuje vaše myšlenky, vaše myšlenkové vzorce, které jste převzali od svých předků. A zavázané oči má právě proto, aby šla do svého srdce, aby z té hlavy a z toho hodnocení a z té analytiky sestoupila do svého srdce. To je velice důležité k tomu, abyste poznali, kde je pravda. Byť se pravda může skrývat, tak ta temnota, ona už vlastně neví kudy kam, a všechno, co udělá, tak už je vidět. Už je to zkrátka tak průhledné, že už je to vidět. Byť druhá karta je měsíc a měsíc vlastně říká, že všechno má dvě strany, jednu zjevnou a druhou skrytou, tak vy už si uvědomujete plně, že nevidíte to, co byste měli vidět, že to vlastně je vám ukrýváno a hledáte si to v jiných zdrojích
a hledáte si to zkrátka jinde, mimo ty zdroje, které jsou nám záměrně podsouvány. Hledáte si tu pravdu jinde, což je dobře. A já jsem vždy říkala, aby lidé nebyli pohodlní a aby si dali tu práci a vyhledali si ty informace k danému tématu, k tomu, co řeší, protože těch informací je nepřeberné množství. A právě abyste je rozlišili, které jsou pro vás ty správné, tak potřebujete do svého srdce. Na té kartě měsíc vidíte ženu, která má za pasem zavěšený klíče. To je odrazem toho, že vy ty klíče k té svobodě máte. Stačí si je jenom uvědomit. Když si všimnete, tak ta její pochodeň hoří. Ona vlastně svítí na cestu sobě, ale dokáže svítit na cestu i ostatním. Ona si totiž uvědomuje to, že ten měsíc může zakrýt například nějaký mrak a tím pádem ten měsíc přestane svítit a ona už neuvidí na tu cestu, ale díky tomu, že má v sobě to vnitřní světlo, které vlastně tady představuje ta její pochodeň, tak ona na tu cestu uvidí i v té tmě. I přes tu temnotu si dokáže posvítit na to, kde je ta pravda. A toto je právě vaším úkolem. Naučit se vnímat tu správnou cestu, byť vás obklopuje všude kolem temnota. Vidím tam také dva vlky, takže pro některé jedince je to opravdu velmi specifický vzkaz, abyste se naučili pracovat s vašimi totemovými zvířaty, protože vlk je jedním z totemových zvířat. Je to takové to vnitřní silové zvíře. Tak já se posunu na další kartu, to je karta Mírnost. Tam vidíte takového nádherného anděla, andělskou bytost, která vlastně stojí jednou nohou na souši a druhou ve vodě. To je proto, že vyrovnává v podstatě tu realitu s těmi emocemi. Emoce představují tu vodu, to je element vody. A ta realita, ta představuje tu pevnou půdu pod nohama, to znamená, to je ta země. Ten anděl přelévá nějakou esenci z jedné nádoby do druhé. Ta jedna nádoba je zlatá a představuje mužskou energii a druhá nádoba je stříbrná a představuje ženskou energii. Tady je to pro vás jakási výzva, abyste dali do souladu ty vaše vnitřní části, jako je vnitřní muž a vnitřní žena. Jsou to archetypy, které máme každý z nás v sobě. Je potřeba je dát do jakési kompatibility, do harmonie. A když si všimnete vzadu za tím andělem na nebi, se vytvořila duha. A duha představuje 7 barev z toho barevného spektra, které odpovídají jednotlivým čakrám v našem lidském těle. Myslím tím ty základní čakry, kterých je 7. A každá ta čakra ukazuje na určitou oblast v našem životě. Tady je potřeba dávat to do rovnováhy. A to, co mi k tomu ještě chodí za informací, tak je vlastně o spojení se lidí v jeden celek, který se zharmonizuje. Je to zajímavá informace, ale tak to mi to k tomu přišlo. Poslední karta v té horní řadě je 10 mečů. Ta se nám tady opakuje hodně často. A 10 mečů představuje ukončení nějaké životní etapy, která už vám nic nepřináší, která by pro vás byla více či méně zátěžová. Je to zase o myšlenkách, protože meče představují naše myšlenky a naše myšlenkové vzorce a pochody. A právě tato 10 mečů ukazuje na to, že většina z vás už se rozhodla vystoupit z té role oběti, protože dál už tak žít nechcete.
Možná ještě někteří nevíte, jak na to, tak se nebojte a skontaktujte mě, protože já na svých sezeních právě učím svoje klienty způsoby, protože je jich hodně a je to specifické pro každého jedince zvlášť, jak si mají tyto rodové zátěže čistit. Je to nutné udělat z toho důvodu, protože jinak vás ta energie nepustí do té vyšší vibrace. A toto už je nežádoucí energie. Ukazuje to také na ukončení všech systémů, které už nadále nebudou podporovány a budou to také systémy jakési závislosti. Takže zkuste si uvědomit sami, co v tom vašem životě funguje na principu závislosti a zkuste to přetransformovat jinak. Tak, půjdeme na tu spodní řadu. Tady vidíte nádhernou kartu desítku pohárů, která ukazuje na naplnění po emocionální stránce na všech úrovních vašeho bytí. Vidíte tam šťastnou rodinu a hrající si děti a v pozadí mají nějaký svůj domeček. Je tam vidět na té kartě duha opět, takže opět harmonizace přes všechny oblasti vašeho života. A když si všimnete, tak z té karty vlastně můžete cítit takovou radost, naplnění, pohodu, takovou doslova bych řekla až blaženost a spokojenost. Je to vyloženě takové to vysněné rodinné štěstí. Tak tady mě chodí informace toho typu, že byste si měli uvědomit, i když jsme teď zavření doma, že máte možnost stmelit tu vaši rodinu. Vlastně tím, že například děti budete učit tím způsobem, který je správný. Ne tím způsobem, kterým je to předkládáno ve škole. To rozhodně správné není. A ono je docela možné, že vlastně ty děti už začínají reagovat úplně jinak. Hlavně ty děti, které se narodily po roce 2000, tak pro ně už je způsob výuky nastaven jinak. Rodiče bych chtěla vyzvat k tomu, aby si uvědomili, že děti se učí ve školách něco, co nebudou nikdy v životě potřebovat. A že by ty rodiče měli být možná důslednější v tom, aby děti vedly k takovým činnostem a k takovým věcem, které jim budou v životě k užitku. Vím, že to může znít zpátečnicky, ale zkuste se zamyslet nad tím, když jste byli ve škole vy, co jste se tam učili a kolik z toho učiva využíváte ve svém vlastním životě. To bych právě chtěla tady vyzdvihnout u té karty, že ty rodiče teď mají tu možnost, aby stmelovali tu rodinu, včetně těch dětí. Využijte to jako příležitost, nedívejte se na to jako na něco hrozného. Byť, už se budu opakovat, jsme zavření doma. Další karta je vůz a karta vozu vyloženě vyzývá k tomu, že vy jste strůjcem svého vlastního života a vy si v podstatě řídíte to vaše spřežení těch koní tím směrem, kam potřebujete. Takže vaším úkolem je, a tady mi chodí informace, že ten černý kůň na té kartě může představovat nějaké vaše strachy, nějaké obavy,
které v podstatě ovládají ten váš život. Takže tady je důležité přetransformovat ten strach. Zase, když nevíte jak, tak já učím ty lidi, jakým způsobem to mají dělat. Všechno to dělám na základě svých vlastních zkušeností, takže jsem si tím vším prošla a vím, že to funguje. A další věci, které se ke mně dostávají, nebo informace, které se ke mně dostávají, tak jsou vlastně na základě té zpětné vazby od mých klientů. A já se dokážu poučit i z chyb cizích lidí nebo jiných lidí. Proto jsem vděčná za každé tyto informace a zpětné vazby. A vím, že u některých jedinců je to třeba složitější, takže je potřeba tam sáhnout ještě hlouběji. Akorát říkám, je škoda, jsme zavření, takže ani já nemůžu například praktikovat hlubinnou terapii mapování paměti duše, protože na to potřebuju být v přímém kontaktu s tím klientem. A to na dálku asi nepůjde. Takže k tomu vozu bych ještě dodala, abyste si uvědomili, že vy máte ve své moci nastavit si ten váš život tak, jak vy ho chcete žít. Nikdo nemá právo řídit váš život. Nikdo z lidí, jo, nikdo. To si zkrátka potřebujete nastavit sami v sobě. A právě díky tomu, jak si to mnozí lidé nastavují, tak také každý z nich prožívá jinou realitu. To je o tom nastavení mysli a nastavení toho vnímání. Další karta je čtverka poháru. To se vůbec nedivím, že ta karta tady je, protože ona představuje konkrétně v tomto výkladu frustraci, znechucení, otrávenost. A jak říkám, v této situaci já se vůbec nedivím, že mnozí z vás jste otrávení, ale zkuste se soustředit do svého nitra, do svého srdce a zkuste tam najít aspoň něco, co by vás těšilo a na to zaměřte tu vaši pozornost a věnujte se tomu, co vás opravdu baví a naplňuje. Zkuste zkrátka tvořit, ale tvořit srdcem. A to může být cokoliv, co vás baví. Někdo třeba rád tancuje, tak tancujte. Někdo třeba rád maluje, takže můžete malovat, vytvořit krásné obrazy. Někdo rád modeluje, tvoří sochy. To je úplně jedno, co to je. Někdo třeba rád píše, tak pište. Prostě se z vás stanou umělci, spisovatelé. Já dokonce tady hodně vnímám energii archanděla Rafaela a archanděla Gabriela, což jsou mocní archanděle, kteří vám mohou pomoci s jakýmsi vnitřním léčením toho vašeho vnitřního dítěte a k tomu, aby vás inspirovali k tomu tvoření. Takže neměl by to být až takový problém. Samozřejmě někteří jedinci mohou užít do depresí, tak tam je potřeba dělat si meditace a naladit se na tu kreativitu jiným způsobem. No a poslední karta v tomto výkladu je devítka holí a ta ukazuje na to, že už jste ušli, nebo já budu mluvit i za sebe, všichni jsme ušli už obrovský kus cesty a v podstatě tam máme ukázku toho, že se musíme hodně bránit a hodně se stavět do té svojí vnitřní síly, abychom si tu svoji pozici vůbec ustáli. Ale když si všimnete, tak na té kartě je žena, která vlastně drží tu jednu hůl. Za ní je těch 8 holí. Těch 8 holí představuje jednak i takovou brisknost, pohotové jednání. A když si všimnete, tak za těma holema vychází slunce. A to je právě
jakási výzva, aby jsme hodně pracovali s naší třetí čakrou, což je solar plexus. Právě to propojení této třetí čakry s tím vesmírným zdrojem hojnosti vás může postavit na nohy, nebo nás všechny. Já pravidelně pracuji se třetí čakrou a věřím tomu, že díky tomu, že to dělám, tak v podstatě ten vesmír mě nenechá na holičkách, takzvaně. Jo? Takže zkuste také tu vaši pozornost obrátit k té krásné hojnosti, k tomu vesmíru, místo toho, abyste to obraceli tu pozornost k tomu nedostatku. Protože když obracíte pozornost k nedostatku, tak vás to okamžitě tahá do nižších vibrací a tahá vás to vlastně na to dno. Takže vy se potřebujete odrazit od toho dna. Potřebujete v uvozovkách vzlétnout, tak jako byste byli ty svobodné bytosti. A tady hodně cítím tu energii v tom březnu, vlastně v té druhé polovině března, že fakt půjde do tuhého. Udělám ještě soustažnosti, takže je tu osmička mečů a desítka pohárů. To se krásně propojuje s tím, abyste vystoupili z té role oběti a přestali naříkat, jo, že jste pořád zavření, a abyste to využili právě k tomu, že máte možnost stmelovat tu rodinu, ty rodinné vztahy. Vy máte vlastně teď možnost ty děti zasvětit do informací, které jim byly ve škole odpírány. A teď máte tu možnost jako rodiče, takže to využijte. Jo? V každém případě ještě je tu další vzkaz, který má mnohem hlubší podobu, a ten je takový, že teprve když vystoupíte z role oběti, tak se vám podaří zažívat ten skutečný, naplněný život. Jo, takže to je opravdu velmi silné poselství tady z těch dvou karet. Další dvojice je měsíc a vůz. Úplně jasně mě to vede k tomu, abych tady sdělila informaci, že byť je vám něco ukryto, anebo něco třeba nechcete ani vidět, tak ono už se to dostává na povrch a začíná to na vás působit. Může to být i ten váš strach. A může to být také něco, co jste nechtěli přiznat sami sobě, že to tak je. A najednou se to projevuje jako ta pravda. A právě díky tomu, že vy máte ten klíč k tomu, abyste tu vaši cestu vedli úspěšně tím životem, abyste si zharmonizovali ty dva koně, kteří táhnou ten váš vůz, tak vlastně vy se dostáváte na to světlo. Jo, dokážete si přes zpracování těch strachů a těch temných stránek toho vašeho života, tak se vlastně dokážete oprostit od těch negativních programů, které vás akorát brzdí a tahají vás do těch nižších vibrací. A dokážete si nastavit tu vaši cestu k úspěchu sami. A zase je to o té vnitřní síle. Zase je to o tom, abyste se postavili naplno do té svojí vnitřní síly. Takže pokud nevíte jak, tak neváhejte vůbec, kontaktujte mě, objednejte se třeba na ten individuální rozbor, protože ten je opravdu dobrý v tom, že vám to pomůže nahlédnout i do takových zákoutí, kde si to vůbec třeba neuvědomujete, co nevidíte, co vás tam brzdí, co vás potřebuje, od čeho se potřebujete vlastně oprostit, jo? Potřebujete se toho pustit, takže to je přesně o tom. A u toho dostanete přesný návod na to, jakým způsobem očistíte vaše rodové linie.
a je to u každého jedince specifické, protože vycházím vlastně z data narození. Tak. Další dvojice je mírnost a čtverka pohárů. To je to, co jsem říkala, že nemáte ulpívat na pozornosti, jako negativní pozornosti, která vás stahuje do nižších vibrací, ale naopak, že se máte snažit naprosto vědomně harmonizovat ten svůj život ve všech oblastech. Proto je na té horní kartě vidět ta duha, která vás vlastně vede do těch vyšších vibrací. Zatímco ta spodní karta, když se na to podíváte, tak z té karty nemůžete mít dobrý pocit. To je vyloženě taková karta, která ubíjí, doslova a do písmene ubíjí. Po psychické stránce, po té emocionální stránce, vyloženě vás to vrhá do takové té temné energie. A vaším úkolem je vystoupit z té temné energie. My si nyní všichni musíme uvědomit to, že jediné, co nás může zachránit, tak je posunout se do té vnitřní síly naplno. Dokázat si stát za svým. Nenechat se ovlivňovat vlastně špatnýma autoritama. Protože není dobrá autorita ten, kdo káže vodu a pije víno. Rozhodně ne. A uvědomit si, kam všude vlastně ta autorita má dosah, jaký má dosah, kam až se dostávají ty její prsty, jo, když to řeknu obrazně. Kde všude dokáže tahat za nitky. Toto je důležité si uvědomit a pak už se vám to poskládá jako skládačka z pucla. Tak a finální dvojka, to je desítka mečů a devítka holí. To znamená, že to ukončení té životní etapy přijde v návaznosti na to, že vy se fakt postavíte do té svojí vnitřní síly naplno a budete si hájit tu svoji pozici. Zkrátka jde mi sem jedna informace, která je opravdu klíčová. Nedávejte lacino svoji vnitřní sílu nikomu jinému. Posuneme se na další výklad, ten je z Ošozen Tarotu. Já jsem se právě ptala na to, jak to máte uchopit, jo, tady tu situaci a jakým způsobem vlastně máte uchopit to harmonizování toho vašeho života. Jak to máte správně udělat. A tady mě vyšlo, že je potřeba postupovat postupně. Že všechno souvisí se vším, to je ta karta totálnost, a že je důležité, abyste si uvědomovali ten váš přístup k té situaci jako takové. To, co z těch karet je vidět, tak tady není žádný boj, tady není žádný konflikt. Tady mně přijde, že když vy se postavíte do té vnitřní síly, na to ukazuje ta karta rebel a je na nevědomé úrovni, to znamená, že už je to daný scénář, který se začne projevovat v té vědomé úrovni, čili v té realitě. Takže když vy se postavíte do té vnitřní síly a dokážete vlastně vidět přes tu temnotu, tak jak když si všimnete na té kartě, ten člověk nese pochodeň. A ta pochodeň mu září i v temnotě, to je jedno. Díky tomu, že tam má orla, ten orel symbolizuje jakýsi nadhled. To znamená, že ten člověk se neúčastní přímo těch konfliktů, které se dějí kolem něj, ale přitom stojí naplno ve svojí vnitřní síle a jde si za tím svým cílem. A tady, když si všimnete u té karty rebel, tak vlastně on je takovým průkopníkem, že proráží cestu ostatním lidem, protože on svítí na cestu sobě i ostatním. A to je velice hezké. On prostě ví. Jo? No a ve vědomé úrovni to máme nádhernou kartu. Je to karta mistr,
která vlastně ukazuje, že samotný Osho vystoupil někde z temného lesa a je propojen přímo s tím vesmírným zdrojem. To je vlastně ukázka toho, že on ví. Takže vy, když půjdete do té vaší vnitřní síly a uvědomíte si, kde vlastně ta pravda je, tak už budete vědět. To nebude o tom, že vy si myslíte. Ne, vy už víte. A to je právě ten posun toho vědomí. To je ta transformace. To je to prostoupení toho kristovského vědomí. Takto se k nám vrátil ten Kristus. V podobě našeho vědomí a především se vrátil v podobě vědomí lidí, kteří mají mistrovské vibrace. A hlavně vibrace 22 a 33, hlavně v té 33 je to obsaženo. A to, co tam vnímám, tak je hluboké poselství pro to lidstvo v tom, že každý z nás má v sobě toho Boha. Každý z nás má v sobě kus toho Stvořitele. A každý z nás může svítit na cestu sobě i ostatním. A to je tam obrovský cítit při tomto výkladu. Mě neskutečně u toho mrazilo po celém těle, takže a mrazí stále, takže když je krásně vidět, jak ty karty se prolínají i s tím hlavním tarotovým výkladem. Tady je úplně zřetelně poznat i to, co je potřeba k tomu udělat, jo? Co máte pochopit? Tady je karta průlom a průlom znamená, že rozbijete všechna omezení a všechny struktury, které vás omezují, které vás brzdí, které vás zastavují, které už vám vůbec nic nepřinášejí. Ta karta ukazuje na obrovskou transformaci ducha. Jo, je to nádherně tady na té kartě vidět. A děje se to přes naši realitu. Proto je tam hodně té červené barvy, jo. Že to jde přes ty pozemské záležitosti. Proto se děje to, že je nám odebírána ta svoboda. Abychom si to uvědomili, že je nám ta svoboda odebírána. My si to potřebujeme uvědomit naplno. A jediná cesta opravdu je nebýt v oběti, jo, nekývat hlavou na všechno s prominutím jak nemocný osel, ale jít prostě do té vnitřní síly. Takto se můžeme postavit všem těm systémům, které vlastně se nás snaží dostat na kolena. No a finální karta tady v tom Osho Zen tarotovém výkladu je trpělivost. Vyloženě tady cítím, že všechno má svůj čas, aby to dozrálo. A jde mi sem informace, že už dozrál ten čas. On už dozrál. Takže teď už prostě to, co se tady děje, půjde vidět úplně všude. Dokonce i ty státní složky si budou muset připustit, že vlastně jakýmsi způsobem odžívali v roli oběti. I těm to najednou dojde, prostě to docvakne. Vidím to tady, takto nastavené to je. Tak, mám tu poslední výklad a ten je vlastně z karet mystické moudrosti. A vytáhla jsem pro vás tři karty a když jsem je vytáhla, tak úplně mě tak jako hřálo u srdce, protože je tady Archanděl Gabriel. Je to posel kreativity a naděje, ale nejenom to. Archanděl Gabriel je v podstatě ženský archanděl. Je to velice mocný a silný archanděl, který má co dočinění se znovuzrozením, s porody, s mateřstvím, s ženskostí. Je to takový patron
nastávajících maminek. A já tady vnímám obrovskou symboliku v tom, že nám se tady rodí něco nového a každý porod bolí. Takže proto je to taková bolestná změna, ale ta změna je nevyhnutelně nutná. A také mi sem chodí informace, že vlastně při spojení ještě s archandělem Gabrielem dokážete více intuitivněji reagovat právě na to vaše tvoření, že když požádáte archanděla Gabriela o pomoc a můžete i archanděla Rafaela, tak vlastně on vám pošle takovou tu můzu, jo, že vám pošle tu inspiraci a na základě toho vy pak můžete tvořit ze svého srdce. Takže v tom tvoření je ta naděje. A to tvoření, to není jenom to, že vytvoříte něco rukama, ale vytvoříte i svýma myšlenkama. Takže hlídejte si ty myšlenky, aby byly pozitivní a tvořte si ve svojí mysli takový svět, jaký ho chcete mít. A všechny ty negativní myšlenky rozpusťte v lásku a světlo. Tak, já se posunu k další kartičce, to je kartička, která mi tady v tom výkladu vychází neustále. Je to kartička s názvem Váška a je tady napsáno Žij naplno. Váška je vlastně takový svobodný tvor, který se dokáže pohybovat všemi směry. A hodně mi sem chodí informace, abyste dělali meditace na vaši srdeční čakru. Je tam hodně zelené barvy. A na základě těchto meditací vy se pak dostanete do takové doslova euforie, že vás to s prominutím nakopne do toho tvoření, že vás to doslova vystřelí až ke hvězdám a ukáže se ten váš skutečný potenciál. Každý ho v sobě máme, jenom někteří už přestali věřit, že by s tím svým potenciálem mohli něco dokázat. Ale my právě, když se spojíme všichni dohromady, tak dokážeme obrovské věci. A na to nezapomínejte. Ta poslední karta se jmenuje Vedení a je tu napsáno Stanov si cíle. Mně sem hodně chodí informace zase ohledně té vnitřní síly. Je tady vidět lev. Je tu podobný obrázek, jako je na tarotových kartách vlastně přímo na kartě síla, která představuje to oprostění od všech negativních programů a postavení se do té vnitřní síly naplno. A představuje takový ten vnitřní oheň, který vlastně toho člověka nutí něco uskutečnit, něco udělat. Jo? Že vlastně už si uvědomujete, že není čas jenom sedět a čekat. Jo, ale je potřeba něco udělat. Akorát, co je důležité, my to musíme udělat teď jinak. Protože způsobem, který šel přes ty zbraně, tak jsme si vyzkoušeli, že tak toto nefunguje. Ale když půjdeme tím obrovským vědomím, čili tím kristovským vědomím, tak to bychom měli vlastně prozářit tu temnotu takovým způsobem, že ta temnota nakonec sama ustoupí. Ale je potřeba se propojit, protože když si to třeba obrazně představíte, jakože vyzařujete vlastně tu vaši vnitřní sílu do daleka a kolem vás začne zářit dalších několik lidí. Jo, a teď mi jde ještě taková krásná informace, nevím, zda jste to viděli, ale na Štědrý večer byla pohádka o zářící hvězdě. Teď nechci dělat reklamu, ale tam byl nádherný princip toho, jak ta hvězdička vyzařovala ze svého srdce. Hrála to Tereska Voříšková, teď se jmenuje Tereza Ramba. Ona to tak nádherně tam předvedla, jak zářila ze svého srdce. Toto přesně se chce po nás. Takže kdo to neviděl, já vám doporučuji, pusťte si tu pohádku. Protože vás to fakt chytne za to srdce.
No a já myslím, že tím bych ten dnešní výklad tady ukončila. Věřím, že v těchto všech karetních výkladech mnozí z vás naleznete řešení té svojí současné situace a že tyto přínosné informace dobře zúročíte také ve svém životě. Výklady karet provádím výhradně intuitivně. Tento výklad je obecný a rozhodně není tak podrobný a přesný, jako je výklad pro jednotlivce. Výklady karet provádím lidem online po telefonu, lidem, kteří jsou ze Slovenska a nebo bydlí někde jinde v zahraničí, tak vlastně po Skypeu a nebo si můžeme zavolat přes Facebook. Každému ze svých klientů tento výklad karet nahrávám na diktafon ve formátu MP3, aby si mohli všechno zpětně poslechnout. Je to proto, že člověk si většinou při samotném výkladu nepamatuje klíčová doporučení a cenné informace, které ode mě uslyší. Proto poskytuji svým klientům tento bonus, který je zdarma. Já teď také nabízím svým klientům naprosto zdarma osobní poradenství a podrobný návod na to, jakým způsobem je vhodné u každého jednotlivce vyčistit ty karmické bloky. Ale je to při objednávce toho hodinového anebo třeba dvouhodinového tarotového výkladu, toho osobního rozboru. A věřte tomu, ono se to vyplatí, protože ty informace mají mnohem větší cenu. Ten návod dostane každý klient jako nahrávku ve formátu MP3 společně s karetním výkladem. Koho by to zajímalo, tak podrobné informace naleznete také na mých webových stránkách www.harmonizace-caker.cz a nebo www.lecive-obrazy.cz v hlavním menu v nabídce poradenství a v sekci karmické výklady karet. Ceny za ostatní moje produkty a služby naleznete v hlavním menu v ceníku. Komu způsob mého vykládání nerezonuje, tak mám pro tyto lidi doporučení, aby si našli jiný YouTube kanál, jehož obsah bude plně v souladu s jejich chápáním a vnímáním a aby si tak ušetřili zbytečné vypisování podivných komentářů dole pod mými videonahrávkami. Ještě bych chtěla zdůraznit to, že pokud mi chcete něco napsat, tak mi to pište do mailu, pokud chcete se mnou něco rozebírat. Protože já to s vámi rozebírat pod tím videem opravdu nebudu. Nebudu to s vámi v tom komentáři rozebírat. V každém případě moc vám děkuji za ty vaše krásné komentáře, které mě, jak už jsem říkala, dávají zpětnou vazbu, že ta moje práce má opravdu smysl. Takže na závěr bych vám všem moc ráda poděkovala za pozornost. A přeji nám všem, ať dobře zvládneme všechny tyto složité situace v této hodně náročné době a ať zůstaneme dál věrni sami sobě, především sami sobě, svojí duši a svému srdci. Takže se budu na vás těšit u dalších svých výkladů a předpovědí tarotových anebo doplňkových karet naslyšenou. S láskou a úctou Jana Arkana.